Nože TOPS jsou snadno rozesnatelný, ačkoliv v současné době se dělá hodně podobných nožů. Sami jsme přidávali třeba firmu Shadowtech a další, který neříkám, že kopírujou TOPS, ale vyrábějí nože v podobném stylu s touhletou mikartou, černý náčepel z uhlíkovky. Tohle je takový menší survival nůž na přežití, samozřejmě použitelný pro spoustu jiných účelů. TOPS nepodleh tlaku, nepoužívá ty kloky, ale tyhle široký, ještě zjištěný klipsy, velice pevný, nějaký zlomení asi nehrozí. Je to v mnohem praktičtější, samozřejmě, jak kdy, jak pro koho.